Tady je Pavel Fultín a vy posloucháte 30 minut lifeu. Na dnešní rozhovor jsem se opravdu velice těšil. Pozvání do podcastu 30 minut lifeu totiž přijal redaktor domácího zpravodajství Českého rozhlasu, radiožurnál Luděk Hubáček. Luděk, dobrý den. Hezký den. Já jsem se teda těšil taky, protože my jsme se vydali nějakou dobu i pracovně a tak jsem rád, že můžu být hostem vašeho podcastu. No skvělý, to se řekl za mě, protože já jsem tě říct, <laughs> že nebudeme předstírat, že se neznáme. <laughs> tak to nebudeme předstírat. nebudeme to teda předstírat, protože jsme se právě potkávali na různých tiskových konferencích, různých automobilek a podobně, ale vlastně já jsem nikdy nepídil se po tom, jak se se vydostal k novinařině. U mě to byla... Vlastně nebyla to ani náhoda, protože mě už to táhlo být ani ne novinář, ale nějaký moderátor už od dětství. Já si pamatuju, že jsem chodil po bytě s Vařečkou a dělal jsem rozhovory se sestrou a hrál jsem si na reportéra, moderátora a pak nějakým způsobem samozřejmě, když mi bylo 15, 16, 17, tak mě oslovilo DJování, hraní po diskotékách hmm. a bavit lidi. Do toho jsem si dodělával školu a naskytla se mi úplně náhodou příležitost přijít do rozhlasu na konkurs klasického zvukaře. A já ty té zvukařině v té době okolo těch 17, 18 jsem měl strašně blízko, tak to byl takový první vstup do, do rádia, vůbec, do českého rozhlasu obecně v 18 letech. Já, pro mě to byl nejlepší zaměstnavatel, ale, ale a on, ani o to nešlo. Ale ten mikrofon mě lákal furt a dělal jsem si ty mm. vedlejší akce, třeba moderování pro nějaké firmy jako PR akce. A pak jsem vlastně za těch 20 let udělal takové kolečko po médiích a bylo to od kameramana, od střihače, až doopravdy, doopravdy jsem se vypracoval na reportéra za mikrofon a moje přání bylo že se z toho kolečka, kdy jsem odcházel v roce 2001 z rozhlasu jako zvukař, se zase zpátky vrátit, ale do té reportéřiny. Mm -hmm. No a povedlo se to před deseti lety zpátky. A rovně jako motoristický novinář, nebo jste měl no, ještě jako nějaký spravodajský intermezzo? Bylo to vlastně dopravní spravodajství, mm -hmm. pořád zelená vlna po zprávách a vždycky říkali, Lučku, tebe je tam prostě škoda, já si myslím, že já to nemůžu posoudit ten hlas máš docela příjemný, jsi takový prů, průbojný, tak pojď to zkusit k nám do motoristické redakce, v tehdy to ještě byla motoristická redakce, možná někteří se ještě vzpomenou na jména jako Petr Janza, Honza Říha. tak u nich jsem začínal, u nich jsem se vypracoval a nakonec to dopadlo tak, že motoristická redakce nějakým způsobem kvůli reorganizaci zanikla, a vlastně jsem tam zůstal takový jako jediný motoristický novinář, ale už jako v domácí redakci, součástí domácí redakce. A to mě ještě zajímá, tohleto intermeco, z pohledu té zelené vlny, co já pamatuju, právě hmm. když tam byl Honza nebo aspoň si to myslím, že to bylo v té době, tak ještě jezdili takzvané motohlídky na nějakých ano. na motorkách. To byla vaše práce? <laughs> nebo ne, vám ne. Dodávali informace a vy jste potom pouště do eteru? Pravda, že tam byli. A ještě tam dokonce jeden je pořád. A ty dodávají té informace, ale jenom z Prahy. Jinak nevím, jestli vás zajímá. Tam samozřejmě máte informace od záchranných složek. Hmm. Okamžitě, když někam vyjedou, jestli něco stane, v dnešní době už jsou reální náhledy na kamery dálnic, kdy, kdy, už to nejsou jenom fotografie v nějakých sekvencích, ale doopravdy máte reálný pohled kamery. Můžete si zjišťovat, jak ta situace na, na, té silnici vypadá. Ale mě tedy potom lákala ta práce v té motoristické redakci, kde jsem přišel po dvou letech vlastně po té zelené vlně. A co bylo vaší náplní práce v motoristické redakci? V motoristické redakci to bylo. Já byl já měl takový stres, chodil jsem domů v 11 v noci, v jednu v noci a já jsem říkal, já to prostě nezvládnu. Člověk vlastně, já nevím, kdo se teď, dejme tomu, bude zajímat o práci reportéra, tak ono to není tak jednoduché, že natočíte reportáž a vlastně jenom přijdete, něco se stříháte. Vy si to celé téma musíte připravit, pak vlastně obvolat ty respondenty, celé si to napsat, namluvit, se stříhat, napsat ještě panu moderátorovi, co má říct před tou reportáží. A je to takový vlastně kompletní servis, že to není jenom běhání s mikrofonem po, jdeme tomu, autosalonu, pokud tehdy ještě byly autosalony typu Ženeva, Frankfurt no, nad Mohanem. No právě, já s no. vám skočím do řeči, protože Mezi laickou, řekněme, ještě novinářskou veřejností je taková domněnka, že práce motoristického novináře je prostě něco úplně nejlepšího, protože lítá na prestripy automobilek v business třídě, jezdí, <laughs> jezdí, na zahraniční autosalony a každý týden má před barákem nový auto. Ono to tak možná před 15 lety bylo. O tom biznesu nejsem teda přesvědčený, ale v podstatě to tak bylo. Jak se za těch řekněme 10, možná tedy jako 15 let ke dnešku práce motoristického novináře změnila? O 180 stupňů. Hmm. Začalo to vlastně tím, že pro motoristického novináře byl takový svátek právě ty autosalony, hmm. ať už v Paříži právě nebo ve Frankfurtu nebo ještě v té době v Ženevě, než vypukl COVID. Pro mě to byl svátek nikoli v úleva, že by si, to auto, že by si ten autosalon užil. Prohlédl si ho, na, nafotil fotografie a vlastně byl spokojený. Tak musím ne. říct, že jako pár žen jsem absolvoval, že to bylo prostě brzký vstávání. Ano. potom mi hodinky ukázali v té době už byly chytré hodinky, že jsem tam nachodil klidně 12-15 km a večer, večer v 10 se prostě šlo, šlo do, do pokoje spát. No, no a kolikrát ani ne spát, protože vlastně to, co jsme natočili jako rozhlasoví reportéři, já s kolegou nebo s kolegama, tak ještě v tom hotelu se to vlastně stříhalo, namlouvalo, připravovalo se to na ranní vysílání, aby se to mohlo vysílat už třeba druhý den od rána a doopravdy jako jít spát ve dvě o půl třetí a stávat před šestou, byla taková klasika a pak kolegové říkali, tak co, jaký to bylo? Říkám, no tak pojď se to někdy zkusit, ono si toho moc neprohlédneš. No. Uťka, vy jste to ale v tom rádu měli, a to mi teďka řekněte, že fakt nevím, lehčí anebo těžší než píšící novináři. Protože píšící novinář to auto popsal, bavme se třeba o autosalonu, mm -hmm. vyfotil, přidal k tomu fotku, možná prostě krátký video. Ale jak jste to dělali vy, když jste o tom mohli jenom mluvit? Tam byla potřeba, samozřejmě pokud tam byly nějaké světové premiéry, mm -hmm. tak se to udělalo o tom, o tom modelu ale strašně moc musíte přemýšlet nad tím, nad čím přiblížíte tomu posluchači celé to prostředí. Jaký je tam ruch, jdeme tomu rozhovory okolo toho auta, co se o tom myslí třeba i obyčejní lidé, nejenom novináři, návštěvníci. Televize, když to srovnám s televizí, tak ta to má svým způsobem nejtěžší, ale zase má ten obrázek, mm. kde samozřejmě natočíte rozhovor, ale pokryjete to obrázky, které se natočíte na kameře. Když to motoristický reportér v rozlase musí popisovat, to znamená, vy musíte třeba říct, nejen, že jste jdeme tomu na stánku nějaké automobilky a je tam vystavené vozidlo, ale můžete, musíte říct, že to, ten stánek je třeba, patří mezi ty větší nebo největší, že tam to auto stojí uprostřed té plochy, je osvícené, že má, jakou má barvu, jaká je tam atmosféra, třeba i kolik je tam novinářů, proto je to totiž důležité, jak moc velký zájem třeba o tom na tom autosalonu byl. Jako Zdá se to jednoduché, ale zase tak jednoduché to není. No. Je tam hodně faktorů, na které člověk musí myslet. No právě, dneska už ty autosalony moc vlastně jako nejsou. Dneska už tam automobilky pošlou link na nějakou hmm. online, online prezentaci a můžeme se na to dívat na, na, na tabletu nebo na displej počítače. Ale pomohla by vám tenkrát, kdyby byla umělá inteligence v přípravě takových reportáží? Hmm. My vlastně jsme to teď řešili s člověkem, s datařem nebo s datovým novinářem, který ještě celkem často se věnuje právě umělé inteligenci a zkoušeli se některé formáty. Tak kdyby jsme, kdyby jsme to vzali od, od Píky, tak, tak článek vám nějaká umělá inteligence nějakým způsobem napíše. Dneska hlas udělat na umělé inteligenci taky není žádný problém. Není to tak dávno, kdy rozhlas vytvořil umělou inteligenci hlas Karla Gota a přečetl vlastně úryvky ze své knížky. Hmm. A, ale stvořit celou reportáž, ta umělá inteligence, jak bych to vysvětlil, nemá ještě moc moc předpoklad k tomu, aby objektivně jako o informovala o třeba o nějakých technologiích. Ano, ona je popíše, ale neudělá to lidsky. Udělá to strojově, udělá to z nějakých dát, bylo by to moc strojené, si myslím, a bylo by to, by k tomu lidskost, taková, takové to popsání jednoduchými slovy, aby to prostě pochopil úplně kdokoliv dojede autem a autům prostě nerozumí, jenom si to chce poslechnout, co tam bylo zajímavé. A já že tomu třeba tak za dva roky, za tři roky už už bude? No, jsou sám jste takové... Zmínil, sám jste zmínil uh, hlas Karla Gotha, hmm. kdo by si to před pěti lety, možná dokonce před třemi, pomyslel, že něco takového bude možný. A je to možný. No, myslím si, že uh, moderátoři a pišící novináři jsou v ohrožení. To si myslím, že patří do kategorie, kdy by se mohly začít bát o práci hmm. s nějakým masivním nástupem umělé inteligence, a nevím, tak možná pak budu kadeřníkem, protože se nemůžu představit, že by umělá inteligence dokázala ostříhat člověka. Ne, to bylo tak nadnešeně. Pozor, ale... měli jsme tady člověka, který je velkofarmářem mm -hmm. a do pěstování rajčat ve velkém vstupu umělá inteligence. To je teda na jiný povídání. Mm, ale jenom, to pozor, jenom pozor na toho kadeřníka. <laughs> jo, tak možné bude třeba v budoucnu všechno, ale je to, je to těžší, no. Jak jsme zmínili, ty autosalony už skončily, ale řekněme, právě před těmi deseti lety to auditorium um, hltalo novinky na autosalonu, hltalo uh, informace o nových vozech, o nových modelech, ať mm -hmm. už to byla domácí automobilka nebo jakýkoliv jiný, prostě těšili se na ten obsah. Ale ta doba se nějak, nějak změnila. Změnilo se i auditorium. Zajímají vůbec dneska auta někoho, tak jako zajímali třeba před deseti lety v době těch autosalonů? Myslím, že se to mění s generacemi. Hmm. Že ti, kteří jsou třeba, si dovolím říct, ještě jako v mý generaci husákových dětí, tak tak pořád ještě nějakou nějaký ten zájem o ty auta mají, protože přece jenom tam převládá ta, ten chtíč, jako to auto vlastní, co znamená si ho koupit, koupit hmm. si něco pěkného, i když by to nemuselo být nové auto. Ale myslím si, že se to v generacích mění právě i v pohledu na na auto, kdy je přestávají zajímat, jest, jaký, jaký, má motor to auto, nebo jak jezdí, ale jakou má výbavu, jestli je to propojené prostě s nějakými technologiemi. Uh, to se dost mění. Myslím si, že uh, v tom asi ta změna bude pokračovat. No, a ty automobilky v tomto to budou mít docela těžké. No. Aspoň v Evropě teda. Stávají se s takové počítače na No, oni už vlastně jsou je tam víc počítačů pomalu než, než, nějakých mechanických dílů, ale, ale asi to k tomu spěje, však asi e, i teď diváci nebo posluchači co se poslouchají tento podcast, tak určitě vědí, že se tam přidávají pořád víc a víc asistenčních systémů, aby e, lidé nemuseli prostě si hlídat tolik věcí v tom provozu, protože ten provoz taky housne, těch aut přibývá a m, má to i podle mě i nějaký vliv na nějak ke menší snižování nehod. No. Určitě, existuje na to nějaká studie? Já jsem se totiž teď zrovna chtěl zeptat, jestli se náhodou nemůže stát, že se řidiči, jestli se jim ještě bude v... hmm. tak moc vůbec říkat, začnou na tyhle ty systémy až tak spoléhat, že úplně rezignují na to, že by taky se tomu řízení měli věnovat sami. No Řeknou si, teď tam mám asistenční systém, který mi hlídá vzdálenost, který za mě zabrzdí, který se podívá, jestli nepřejíždím z pruhu do pruhu. Vlastně, že už to teďka svádí k tomu, si sednout jenom za volant a koukat se před sebou, držet se toho volantu a tak nějak jet. Tak však oni automobilky sami chtějí, i bezpečnostní nebo dopravní experti chtějí, aby se ty asistenční systémy používaly právě proto, že ta pozornost ve společnosti vůbec klesá za volantem určitě. Dneska není vůbec nic neobvyklého po městě vidět řidiče s telefonem v ruce, který popouždějí v koloně. A, a Česká asociace pojišťoven, tak je to pár týdnů zpátky, měla statistiku k tomu, že doopravdy ty asistenční systémy přispívají k, ke snižování nehodovosti. Procentuálně už si nepamatuju, kolik je si tam měli vyjádřeno, ale prostě pokud ten řidič nedává pozor, tak třeba asistent zastavení před překážkou prostě zafunguje, nebo alespoň zmírní třeba ten náraz. Takže i dopravní experti sami, i BESEP si myslím, tvrdí, používejte, nevypínejte asistenční systémy, protože vám pomůžou. Právě proto, že řidiči jsou, teď to neberu samozřejmě, Obecně na všechny beru to pouze ty, kteří doopravdy tomu provozu se nevěnují, tak Prostě vám fakt pomůžou, a když je vypnete, tak jelikož budete vidět, že to auto, ten systém má, tak podvědomě prostě budete spolehat, že zafunguje, ale on nezafunguje, protože mm. jste si ho vypli. Mm. A když se koukneme, koukneme ještě na statistiky nehod, tak nepozornost tam tam, tam prostě vede. No. Já když jsem si dělal nějakou přípravu mm. na tenhle uh, rozhovor, tak jsem našel um, <laughs> váš rozhovor s Karlem Šípem. Mm -hmm. A bylo to v roce 2018. Pamatuju si, no? To znamená, je to 6 let. A tam vy jste s panem Šípem docela, řekl bych, jako s údivem komentovali. Nějaké vozy, které jste v tu chvíli, jste se vrátil z Genevy, měl možnost prohlédnout a bavili jste se o autonomním řízení. Vy mm -hmm. jste v tom pořadu říkal, no to tady bude jako za desítky, za desítky <laughs> let, toho se, toho se nebojím. Dneska po internetu kolují obrázky Tesly, která to sviští stovku a řidič spí za volantem. Trochu jste se mýlil možná. A za jak, hodně. Za, za jak dlouho si myslíte, že budeme ty autonomní auta v reálném provozu na ulicích potkávat? No, A tak... je to vůbec dobře? Hmm. Já když jsem vlastně teďka pročítal to, co schválil Evropský parlament ohledně emisní normy Euro 7, hmm. tak tam byl takový i dodatek, že v rámci toho bylo i schválení používání. Autopilot 2.0, což znamená, že svým způsobem, kdyby, kdybych to bral úplně do detailu, že by mohly být úseky dálnice, kde by řidič se nemusel držet volantů, protože už jsou ty, ty systémy natolik vyspělé, že by vám ten pruh nějakým způsobem pohlídali. Hmm. Ale jakým způsobem se to bude potom interpretovat jako do zákonů a podobně. Když jsem třeba byl ve společnostech, které vyvíjejí ty chytré systémy k tomu autonomního řízení, tak jak máte pravdu, oni už by mohli jezdit teď. Ty, ty systémy k tomu jsou uspůsobené. Byl jsem na letěžky v Milovicích, kde testuje jedna firma manévry vyhýbání prostě překážkám, jízdy v jízdních průzích, které prostě jsou třeba v omezení, kdy, hmm. kdy přijíždíte do protisměru. Tak ty systémy jsou a tady problém pořád bude s legislativou hmm. o tom, aby se rozhodlo, jak to bude fungovat, kdo bude zodpovědný za ty dopravní nehody. No, Jestli... On to v principu musí být vždycky, nechci říkat řidič, ale jiný slovo mě nenapadá, prostě ten, kdo bude v tom autě, ale v rámci toho autonomního řízení bude rozhodovat v to auto. Ano, právě. Samozřejmě je to z 90% už je asi jako jasné, že za to zodpovědný bude vždycky řidič, protože by měl v nějaké kritické situaci to řízení převzít, nebo alespoň hmm. takové byly ty poslední zprávy. A vy jste tady mluvil o Tesle, tak jsou v Americe státy... Kde, kde, asi to autonomní řízení už jako testují normálně v provozu, to já si teď nespomenu popravdě, jaký to je. A já si myslím, že není dobré pustit autonomní vozidla do mezi klasické řidiče do provozu třeba v Praze nebo kdekoliv jinde. Já si myslím, že by se mělo začít v zónách, které budou třeba vyčleněné jenom pro ty autonomní auta, autonomní autobusy, kde se jako natrénují samozřejmě ty systémy, naučí se jezdit a pak postupně přidávat. Ale Nemyslím si, že. Jakože byla... třeba v Praze bude zóna, kam můžou pouze autonomní auta? No, neumím si to představit zrovna v Praze, ale. Uh... Může to být třeba nějaká, nějaké výstavečky, kdy na autosalonech bylo běžné, že tam jezdili autonomní takže, autobusy. Tak, tak, takže, takže ne v běžném provozu, ale jako testovací režim. Testovací hmm. režim, no. A Asi by nebyl dobrý ostrý start, prostě říci, tak někde po částech sídliš na Fokolí Prahy pustíme tam i autonomní auta, protože třeba ten provoz tam není tak hustý. Myslím si, že, že to není dobrá cesta, no. Hmm kombinovat zatím klasický provoz s autonomím. Já bych začal třeba jako pomalu eh, aspoň s výměnou s informací mezi vozidly, která už někdy už funguje, mm. eh, která vlastně bude jedno to nejdůležitější z toho autonomního provozu, kdy ty vozidla mezi sebou budou komunikovat. Tak eh, jako klidně začít s tím, aby ty systémy už v klasickém provozu, aby v těch autech byly a ty auta si ty informace předávaly. To znamená o zácpách pět kilometrů před vámi prostě auto pojede v protisměru, ale dávám informaci, bacha, odboč tady, protože prostě jinak tam strávíš tři čtvrtě hodiny. Ne? Já rozumím, ale pak už to tady jako bude tak, teď dneska to zní jako v uvidíme, jestli to dopadne stejně, hmm. jako vaše vystoupení u Karla <laughs> <šípa> a za <laughs> rok už to tady bude, že si ráno sednu do auta, řeknu odvesně do práce, otevřu si noviny a vystoupím v práci. Já myslím, že už by to, že to je možné už dnes, akorát doopravdy tomu brání ta legislativa. No. Mm. A asi ještě jako m, problém reagovat prostě na, na řidiče, kteří ten počítač vlastně je zareaguje na, na to, když mu někdo věde vede samozřejmě do jízdního pruhu. A já jsem teď nedávno viděl nějaké video, tuším z Číny, nebo možná to bylo ne, někde z Japonska, a tam přejiždělo autonomní vozítko, který očividně vozilo asi, e, něco to bylo jako taxi, a všichni asi víme, jak to vypadá v fázi na ulicích, kde tam těch aut je prostě ještě mnohonásobně víc než tady. A tam bylo to, ten malý minibus, chtěl, zahybala vlastně, jel, přes křižovatku a on kdykoliv tam přijelo auto do, nějakého, do nějaké vzdálenosti, tak se, on se, ten minibus zastavil, začal vydávat nějaký zvuk, nějaké troubení a vlastně procukával se tak strašně pomalu, že to je i nepřirozený. Že, že do toho reálního provozu prostě ten systém si myslím ještě není úplně uh, to mě jako připomnělo dokonalý, no. <laughs> způsob přecházení ulic ve Větnamu, kde prostě jedou tisíce tisíce motorek. Vy jako neznalý Evropan hmm. čekáte, až prostě někdo zastaví, to se nikdy nestane, až přijde prostě Větnamec a řekne vám, jak se to dělá, chytne vás za ruku a pomalu se procukává. Takže toho je to je podobný. Takže, no a u něho potom jako obeplouvají, jsou prostě jako na to připraveni a je to podobný. Takže možná je to, je to ten styl. Ta autonomní mobilita je hodně... Uh, spojená s elektromobilitou, pochopitelně to jde hmm. ruku, ruku v ruce. Jaký máte názor na elektromobilitu? A teď se bavím o elektromobilitě, nikoliv o elektromobilech, jakkoliv jsou to spojené nádoby. O elektromobilitě, nikoliv hmm. o elektromobilech. Tak uh, elektromobilita si myslím, že nějakou budoucnost má uh, určitě ve městech a v nějakých regionálních uh, částech města okolo, uh, kde se kde se ta elektřina dá určitě využít. A co se týče no elektromobilů, které jsou samozřejmě součástí ale té elektromobility, tak uh, asi mnozí už zaznamenali, že od toho jako pomalu ustupují, nebo jsou k tomu opatrnější i samotné automobilky, které vlastně říkají, že ten rozvoj nebude tak velký. A dobrým příkladem je třeba Německo, kde nedávno skončily dotace na hmm. elektromobilitu a ten zájem o ně prostě klese úplně jako velkým způsobem. A proto asi, asi i z toho jako si myslím, že vyplývá to, že dotace na elektromobily mají i nemají smysl. No. Je dobré asi podpořit, jdeme tomu, tu infrastrukturu a asi i, jdeme tomu, firmy, podnikatele, kteří, kteří potřebují na závoz někam do města, ale nemyslím si, že podporovat elektromobilitu jako takovou pro obyčejného člověka by měl nějaký velký význam. No. A co je pod vás tou hlavní překážkou, že si Jan Novák nekoupí elektromobil? U Čechů je to, když to vezmu obecně, vůbec nedůvěra k elektromobilům. Protože tady se strašně řeší po sociálních sítích, kolují obrázky požáru elektromobilů. Mm. A vlastně už tohleto Oni z toho mají nějakým způsobem strach, ale když těm když lidem vysvětlíte v těch reportážích, kolik těch elektromobilů schoří a za jakých podmínek a jak jsou chráněné ty baterie, tak se třeba podle některých prodejců, kde jsem třeba se byl ptát, tak se zlepšuje, že se jako půjčí, projedou se, ale většinou jsou to pořád vyloženě fandové, kteří prostě chtějí mít nebo ekologicky smýšlející lidi, kteří si řeknou, já mám prostě energetický dům, mm. tak prostě já budu jezdit i jako na téměř nulový emise, tak je najít ten elektromobil, při té výrobě něco vydá. A pořád to není pro obyčejné občany prostě jako pro masový nějaký velký prodej, no. A vy říkáte, že v Česku je hlavním důvodem, nebo jedním z hlavních důvodů, nedůvěra k elektromobilitě. Hmm. Nepodcenili teda automobilky trochu tu komunikaci tím, že se třeba soustředili primárně na dojezd, což by se ještě dalo pochopit, ale hodně se taky komunikuje to, že auto zrychlí za čtyři vteřiny a za tři vteřiny a tak dále, potřebuje to běžná rodina, nepotřebuje. Možná by potřebovala spíš právě vědět, jestli třeba se musí obávat toho, jestli po pěti letech ta baterka nebude úplně pryč a podobně. No, myslím si, že celkově tady uh, jsme to neuměli dobře uchopit, ale hmm. tím nemyslím, že jenom automobilky, tím myslím třeba i ty dílery, hmm. tím myslím třeba i, i nás média, který samozřejmě jsme se snažili o tom nějakým způsobem informovat, ale pořád si myslím, že to nebylo jako blíž k těm lidem. No. Hmm. I já třeba, když vezmu, co jsem dělal a snažil jsem se točit s lidmi, kteří uh, ty elektromobily mají, tak tam najít jako nějaký klad pro toho obyčejného člověka. Jenomže, když se podíváme na to, jak tady v Praze nebo kdekoliv v republice žijeme, tak ve velkém městě je spousta lidí prostě v obytných domech, v panelácích a, a jako... Představa o tom, že to budou dobíjet někde z prodlužovačkou venku, nebo i kdyby se postavily sloupky, je, je, dost nereálná. Takže spousta lidí to nekoupí i z tohohle důvodu, že, že by byli závislí jenom na veřejných dobíjecích stanicích, kterých mm -hmm. si myslím, že jako zrovna třeba u velkých měst už je dost i podél dálnic. Ale pořád je to doopravdy vhodné pro někoho, kdo, kdo má dům, kdo mm -hmm. se tam může zařídit nějaké Nějaký noční prout nebo něco, aby nabíjel co nejlevněji. No. Myslím si, že, že prostě pro Českou republiku je to hrozně jako tíživý. No. Vy jste zmínil, že jste mluvil s nějakými uživateli tomu mm -hmm. jako v rámci uh, reportáží. Jak vůbec pro své reportáže hledáte témata? Podle čeho je vybíráte. Uh, já se tam vždycky snažím najít. Uh, Někoho jako z obyčejných lidí. Samozřejmě, pokud potřebuji něco odborného, hledám se odborníky. Většinou hledám někoho, kdo není spjatý vyloženě s nějakou firmou. Ne vždy se to dá tak jako vyřešit, hmm. takže používám hodně asociace, používám hodně třeba cen, vývojové centrum fakult, jako ČVUT, kde samozřejmě se podrobněji zaobírají, jako třeba elektromobilitou, i když jako spolupracují s automobilkami. Takže se snažím tam, ale hlavně se snažím najít lidi, kteří, kteří už třeba ten elektromobil mají, ale nemají prostě nějaký obrovský dům, ne, jsou to podnikatelé, kteří jsou finančně téměř nezávislí, ale je to prostě člověk, který to z nějakého důvodu chce, třeba i, že má ten domeček, ale že jezdí někde po okolí, a ten Rozumím. elektromobil mu na to jako vystačí. Já si vzpomínám na jednoho pána, když tak, jako jestli můžu ještě no do toho, rád, jako, který byl zrudný a byl jeden první, co si koupil elektrický Citygo. A jezdil s tím fakt jenom pár kilometrů prostě do své firmy, kde, kde, on byl nějaký klempíř nebo něco a nemohl si to jako vynachválit. Nebo do Prahy a prostě samozřejmě měl rodinný domeček a tam to nabíjel nebo to nabíjel v práci ze zásuvky. Mm. No. Jo, já myslím, že to bude nějaká velká pointa. <laughs> ne, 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 ne. Ale on byl z toho jako doopravdy nadšený. No. A, ale já jsem nemyslel jenom elektromobilitu, myslel jsem, kde hledáte témata pro své reportáže obecně a co vůbec vlastně dnešní posluchač chce slyšet. Já bych si vzpomenu teď z posledních nějakých reportáží, tak se snažím najít něco, co ten člověk běžně neslyší tak třeba uh, strašně vděčný jsem za možnost podívat se třeba do výroby čipů do aut, kterých je prostě mm -hmm. nedostatek. Mm -hmm. A i pro mě to bylo překvapení, jakou cestu výroba jednoho čipu prostě musí urazit, že to jsou tři, čtyři měsíce, než doopravdy ty čipy vzniknou. Mm -hmm. Tak uh, to to si myslím, že i mělo jako velký zájem na to si to přečíst zpětně na webu a snažím se tak najít ty zajímavosti právě nejen technologický, ale třeba i co ty lidi trápí, takže i třeba i z té dopravy můžeme si říct vysvětlit, proč máme mnoho levopruhařů, Prostě lidí, kteří se třeba nechtějí vracet zpátky do pravého pruhu. A zjistil jsem, že ještě Češi jsou na tom relativně dobře oproti Němcům. S tím Já. levým pruhem? S levým pruhem. Hmm. Němci, o kterých se vždycky tradovalo, že jsou to vlastně řidiči e, poslušní a jakože dodržují dopravní předpisy, tak tam e, při cestě do Berlína na podzim loňského roku, tak můžu říct, že to bylo utrpení s levého pruhaři. No. Že to není teda jenom nešvar českých řidičů. Já teda jsem v poslední době nezažil německou dálnici, kde by bylo tolik volno, že by mohl být volný i levý průch, ale to jste asi měl, <laughs> Kam to jste, jste jel? Smůlu. No zrovna nedávno jsem jel do toho Berlína. Nedávno, řekněme, někde nějaký listopad to mohl být. No, no tak vidíte, tak to jsem měl asi smůlu. No, to jste měl asi no. <laughs> Tam to byl docela problém. Luďku, pojďme že... ještě trošinku k té mm, elektromobilitě a k těm autonomním autům, hmm. ale v takové jako obecnější rovině, protože trochu jsme se dotkli toho, co je hlavní překážkou, aby si to Češi koupili nebo nekoupili. Hmm. Říkal jste, že to je teda mm, určitá nedůvěra. Z mého pohledu to ale může být taky trochu cena určitě těch, těch aut. Nestane se z osobní mobility podle vás do budoucna Jakýsi luxus? Uh, já si myslím, že uh, částečně. Že spíš tady se stane to, že si lidi budou hodně, hodně dobře starat o dlouho ještě o auta uh, se spalovacím hmm. motorem, budou si to zkrášlovat, uh, prostě budou se o to dobře starat, aby mi drželi co nejdíl. A myslím si, že to bude ještě doopravdy nějaký čas trvat. Bude tady uh, taková taková Kuba? Mm, ne, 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 to se nemě... Bylo by to jako hezký teda mít takové veterány, jako uh -huh. mají na Kubě. Ale e, nemyslím si, no. I když jako, výrobci tvrdí, že taky Škodovka i, i Volkswagen, kdokoliv jiný řekl, že chtějí vyrábět elektromobily do půl milionu ceny, že už jako uvidíme ještě samozřejmě, jak to bude, jak to bude vypadat, jak to bude vypadat v provozu. A, ale myslím si, že tady dlouho budou převládat ještě... E, prostě klasická auta, a však nemusíme jít daleko, tak odsunulo se i Euro 7 s polským hmm. nástupem, tak, tak si myslím, že to ještě nenastane nějakou dobu. A jak to bude potom samozřejmě, jaká bude cenotvorba a jak se vůbec bude, třeba budou vyvíjet tady platy a jak, jak na tom bude český průmysl celkově, tak těžko říct, no. Mluví se o tom, že že bude auto luxus, ale ještě nějakou dobu o tom úplně, tomu úplně nevěřím. Myslím tak, si, že nastane ten... by to ten... byla pravda. Pojďme na chvilku od aut a hmm. pojďme se dotknout vašich koníčků. Musím říct, že jsem byl nedávno překvapen u jedné restaurace v Vizerských horách, kde vysel plagát. Dnes večer hraje DJ Luděk Hubáček. Byl jste to vy? Byl jsem to já, to mi vlastně zůstalo od těch, já nevím, 16-17 let. Já si při té práci u toho odpočinu. Já komunikuji s těmi lidmi, mě prostě baví, jim rád nějaké hezké písničky do toho, jim něco říct. Co? co hrajete, máte nějaký special styl? Já vlastně se zaměřuji asi na tom, na čem jsem. Vyrůstali jako puberták, takže hodně 90. léta, 80. léta. Super, to musím přijít. Kde hrajete? <laughs> <laughs> Je to různě, ale já vám pak když tak pošlu nějakou zprávu nebo no, něco. No tak Můžeme to někdy říct. A se Takže toho ne, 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 nemáte jako stálou svoji diskotéku? Prostě jezdíte různě po republice a hrajete Ale no. kde? No, nemám stálou diskotéku. No, to taky při té práci asi není úplně jednoduché, protože mm. mít klub, kde bych vystupoval každý pátek, by mi neúplně vždycky vyšlo. Možná, že bych našel, kde bych vystupoval jednou za měsíc, ale těch klubů je tolik. A musím říct, že i tam se tlačí na cenu. Že s cenami v klubech se vrátili takové zvyky jako z 90. let. S cenami čeho? S cenami za toho disjokeje, Aha. Protože vlastně tady ta se s nástupem technologií, dřív jste museli mít CDčka, mm. museli jste do toho investovat nějaké peníze, já je mám pořád, ale dneska spousta disjoků jsou to mladí kluci, koupí si notebook, mají YouTube, mm. všechno jde jakoby online, tak vám ničí ty ceny, že? že já jako profesionál, dejme tomu, teď říkám nějakou nereálnou částku, ale třeba pět tisíc, tak přijde jako mladý kluk, řekne, já on to udělám za tisíc a za párek a, a za pivo. <laughs> tak občas to takhle prostě to kazí. No. no ale když bych šel na diskotéku, kde budou hrát osmdesátky a devadesátky, tak fakt čekám, promiňte mi to slovo old v tom dobrém slova smyslu DJ, hmm. který prostě opravdu má jako placky, a když už ne černý, tak teda dobře ty stříbrný, a ne flešku, kterou si strčí do, do počítače. No a pamatujete se nějaký si nějaký jockey vlastně, Martin Hrdinka, Miloš Skálka, ještě z těch dob. Co tak, hrál Miloš je, Skálka, jsi... ten už, i když já jsem na diskotéku, už byl takový jako trošku pro starší a pokročilý. Jo, no. Ale Martina Hrdinku to jim připomněl. Mm. Jasně, no, no, to byla skvělá doba. Já sice poslouchám, je to zvláštní, já poslouchám úplně jinou muziku, tvrdší muziku, ale jakmile začnou hrát osmdesátky, tak jde okamžitě volume doprava. Tvrdší, to znamená hard rock. Nebo... No, hard rock, no. Metallica, Linkin Park a podobně. Kde kam jste dal vlasy? Ty, jsi, ty jsem neměl nikdy dlouhý. Když jsem chodil na školu, tak Aha. jsem už jenom za takovýhle dostal ředitelskou růdku, tak a nápis na tričku a to, to byl prostě problém domů. A já jsem nebyl žádný rebel. Ale ty osmdesátky a měli jsme tady měli Ondřeje Vodního z Evropy 2 a bavili jsme se o tom, no. že ty osmdesátky to byl prostě takový nějaký zvláštní fenomén že i člověk, který až tak úplně prostě jako diskotékový styl nemá na jety, neposlouchá to, tak když zahraje Sandra Modertonky nebo něco takového, tak prostě prta, už, už to je no na ale to vidíte i třeba na té mladé generaci, který ty písničky znají, protože když si pustíte teď jakékoliv rádio, tak co všechno vychází jako novinka od nějakého zpěváka, tak prostě určitě strašně moc procent jsou tam přespívané hity, z těch 80. To je pravda. Byla no, to zlatá doba. Zlato, zlatá, zlatá Já se těším, vy no, si někdy poslechnu v podání um, vaší profi DJské práce. No, já budu jenom rád. Tak se budu těšit. Děkuji moc, že jste přišel a mějte hezký den. Děkuji za pozvání a mějte se dobře.